Podívejme se na problematiku SMS brány. Kde SMS bránu v e-shopu nastavíme? SMS bránu najdeme ve žluté sekci aplikace a tam je políčko SMS brána. Pokud na toto políčko klikneme, tak se nám objeví 4 záložky. Nastavení SMS, odeslat SMS, historie odesílání a přehled účtu. My si nyní tyto 4 záložky postupně projdeme. Začneme v nastavení SMS. Tato záložka nám umožní nastavit určité telefonní číslo, na které se budou odesílat SMS zprávy v případě, že bude realizována nebo uskutečněna nová objednávka a nebo v případě vyprodání zboží. Jak tuto možnost nastavit? Nejdříve musíme zvolit mé telefonní číslo, to znamená do této kolonky zadáme určité telefonní číslo, na které se budou SMS zprávy odesílat. Pozor na to, že pokud bychom zadali telefonní číslo v tomto tvaru, tak se SMS bude odesílat v rámci České republiky. Pokud bychom chtěli odesílat na určité číslo, ale do zahraničí, tak to znamená, že před dané číslo ještě musíme napsat mezinárodní předvolbu. Dále zde máme 2 možnosti. Zasílat SMS při nově přijaté objednávce. Pokud tuto možnost zvolíme, tak to znamená, že pokud zákazník udělá novou objednávku, tak se nám o této situaci odešle SMS zpráva na výše uvedené telefonní číslo. Ještě můžeme zaškrtnout další možnost. Zasílat SMS při vyprodání zboží. To znamená, že pokud zákazník dokoupí určité zboží, to znamená, už to zboží nebude na skladě, tak se nám také o tom odešle SMS zpráva. Je velice důležité upozornit na to, že tato možnost funguje pouze v případě, že máme nastavenou variantu skladu číslo 4 nebo 5 a u jedné z těchto variant máme zadanou možnost ze skladu odečíst i hned po odeslání objednávky zákazníkem. Jinak tato varianta fungovat nebude. Pro jistotu jenom na chvíli přepneme do druhého okna a ukážeme si, kde dané varianty nastavíme. Varianty nastavíme v zelené sekci e-shop, políčku nastavení e-shopu a poslední záložka varianty skladu. Pokud máme zadanou například variantu 4, tak musíme mít zaškrtlou možnost ze skladu odečíst i hned po odeslání objednávky zákazníkem. Stejně tak, pokud bychom zvolili variantu 5, tak bychom opět museli zadat ze skladu odečíst i hned po odeslání objednávky zákazníkem. V jiném případě tato možnost odesílání SMS při vyprodání zboží fungovat nebude. Nyní bychom už jenom klikli na políčko uložit a nastavení by bylo hotové. Pojďme se podívat na druhou záložku, odeslat SMS. Tato záložka znamená, že můžeme manuálně odeslat SMS zprávu nějakému našemu zákazníkovi. Jenom zadáme jeho telefonní číslo a napíšeme určitý text. Například text v SMS. A nyní, kdybychom klikli na možnost odeslat, tak by se tento text odeslal na toto telefonní číslo. Všimněte si, že také můžeme daný text uložit jako šablonu. To znamená, dali bychom uložit a nějak bychom danou šablonu nazvali. Ku příkladu text do SMS. Nyní, kdybychom dali odeslat, tak to znamená, že se tento text uloží jako šablona s názvem text do SMS. Co to znamená? To znamená, že kdybychom chtěli znovu odeslat SMS, zadáme opět telefonní číslo a zvolili bychom naší šablonu text do SMS a automaticky by se nám objevil už přinastavený text. Takto tedy si můžete jednotlivé texty uložit a používat je jako šablony, abyste je nemuseli pořád vypisovat. Dále tu máme 3. záložku. Historie odesílání. Historie odesílání nám dává základní přehled o času, o příjemci a počtu SMS. To znamená, že první řádek například znamená, že 26.7.2013 jsme v tento čas odeslali na toto číslo 1 SMS. Vidíme, že je to tedy základní přehled. Můžeme si také vyfiltrovat určité období, pokud bychom chtěli. A poslední záložka je přehled účtu. Přehled účtu v podstatě znamená, že nám také dává určitý přehled, tentokrát o čase. Máme zde také popis SMS, částku a zůstatek. To znamená, že například zde máme uvedeno, že v tento čas, to znamená 26.7.2013, jsme odeslali SMS, šlo o ruční odeslání, to znamená v této záložce odeslat SMS, ruční odeslání, číslo, počet zpráv. SMS nás stála korun 25 a náš zůstatek je tedy uveden zde.
Můžete si všimnout, že zde také máme zadaný typ samotného odeslání. Má ruční odeslání, nebo mohlo jít o zboží vyprodáno, anebo taky o novou objednávku, jak jsme si uváděli. Pokud si budete chtít dobít určitý kredit, tak stačí pouze zde zadat konkrétní částku a kliknout na možnost dobít kredit a dojde k přesměňování na SMS bránu. Můžeme vidět, že červeně jsou tady zobrazeny částky, které platíme za dané SMS a zeleně jsou právě zobrazeny vklady, to znamená dobití kreditu. Můžeme se taky všimnout, že v jednotlivých záložkách se nám neustále zobrazuje zůstatek účtu. Ano, neustále na tom samém místě.